Čau lidi, tady je Software, já vás vítám u nového dílu ze série How to Play, ve které se zaměřujeme primárně na tu makrogame ohledně určitého čempiona. Dneska to bude Renekton, což je velice silný metapick a já chci otestovat hlavně ten nový Serac. Jinak, poslední video za Mastery taky spadá pod tuto sérii, proto se dostáváme na číslo 4. Já to nebudu dál zdržovat a pojďme na to. Vy můžete vidět, že hned od začátku se snažím tlačit to Maokai pod věž, snažím se pushovat tu linku, a to z dvou hlavních důvodů. První je, že pokud my vytváříme ten pressure a máme více minionů na své straně, tak pak jakýkoliv trade, do kterého se pustíme, samozřejmě jde pro nás. A za druhé, Maokai je jeden z čempionů, který prakticky neumí a nezvládá lázitování pod věží, takže my pokud mu to natlačíme po tu věž, tak on bude mít obrovské problémy to plázitovat a ztrátí strašně moc minionů, na čem my samozřejmě profitujeme. Jo, můžete vidět, já mám 11 milionů, Maokai má 3. Tak já se tady zavardím, aby nepřišel nějaký gank od toho Wukonga, i když to je čempion, který není zrovna dobrý meta jungler. Tak, můžete tady vidět, že už vlastně je tady to nový Maokaiový Ečko, který když dáte do keře, tak dává vlastně větší damage, takže na tohle si budeme muset dát trošku pozor. No a tady už to vidíte, prostě Maokai, tlačí se mu to pod věž, musí používat spely, to je další věc. Když mu to takhle rychle napušujete, tak on musí používat ty spely, toho stojí manu a samozřejmě pak nemůže tradit s váma, tady rychlej trade, Ečko dopředu. Stun, nejdřív autoatak, protože to kvěčko má samozřejmě větší range, takže i když si ten oponent trochu popojde, tak vy to kvěčko furt stíháte, proto vlastně po tom zastunování dám první autoatak, pak teprve Q, no a potom co vysypu celý to combo, tak vlastně zase Ečkem zpátky. Tady můžeme vidět, že Wukong je na mid lane, takže můžeme teď hrát agresivně. Ty nám tam zmizela ta Varda, ale to nevadí, tak tady zase další trade. Tady jsme se teda nechali trochu napoukovat od toho Ečka od Maokaje, ale můžete vidět, že Maokai absolutně nestíhá, tady ještě jde, ou. Oh. Tady teda pochopím, že šel agresivně, protože Wukong z té midlane šel rovnou na top lane a udělal to přesně na ten timing, kdy mě tam končila ta Varda. My se vracíme zpátky na top lane, enemy team tady získal Ocean Drake, což v téhle fázi hry je poměrně solidní drak. Ale jak můžete vidět, tak Maokai si trochu vybrečil ten swap, no ale bohužel už i ta Irelia na to dvakrát umřela. No a tady se pokouší o další all-in, což asi dost těžko vyjde. Můžete vidět, že já se tady snažím pozicovat blíž k těm minionům, protože vím, že právě mě Irelia může zastunovat a skočit přes toho creepa pryč. Tady používá ještě flash, takže já už nepůjdu úplně agresivně za ní tím flashem, protože tam nemám absolutně žádnou vizi a i když Wukonga můžete vidět na midlane, tak já si to spíše tady napušu a pokusím se o nějaký ten dive, protože sice nemám ultimátku, ale Irelia je tady hrozně low a mělo by to být na jedno jednoduché kombo. Tak přijdu si tady k ní prostě na mili, na ten stun zastunuji, já tady tady dostám taky stun podběží, ale tady jedno Ečko, autoatak, no a bohužel tady to bude stačit. Byl jsem tady greedy, nechtěl jsem používat ten flash, ale myslím si, že nakonec Worf. Tak, já se tady zavardím tu tribrush, kdyby náhodou Wukong chtěl přijít na top lane, i když jsme hodně napřed a Renekton je opravdu neskutečně silný čempion právě v téhle fázi hry, takže si myslím, že i 1v2 bych to úplně v pohodě uhrál a možná bych si vzal i double kill. Můžete vidět, že furt tady pressuruju tu Irelia, aby se ti minioni tlačili pod věž, když teda Irelia zrovna to farmení pod věží zvládá vcelku dobře. No ale my samozřejmě díky tomu, díky té pressure, které vytváříme, můžeme roamovat, můžeme chodit po té mapě a jak vidíte, tak Shaco tady pinguje na toho Heralda, takže já tady si počkám, až se k němu nějak přiblíží, šavnu rychle tady tu jednu waveu Irelia pod turret, aby právě ona mě nemohla follow upovat, protože samozřejmě priorita je vždycky si sfarmit ty miniony, pak a žít něco dělat. No a samozřejmě Shaco je jeden z čempionů, kteří toho Heralda dělají velice rychle. A já doufám, že vám budu moct ukázat v praxi, jak je tady ten nový Herald OP, protože když ho dobře použijete, tak jste schopný z něho vzít několik turet. No a jak můžete vidět, já okamžitě vyvolávám toho Heralda na top lane, protože Irelia na tom není vůbec dobře, je hodně pozadu a se Shakem můžeme úplně v klidu divenout. Myslím, že ten Herald nám to může ještě i trochu potankovat. Tak, rychle tady šavneme tu vlnu.
uvidíme, co Irelia se bude snažit. Takže ona tady jde ten all-in do Shaka, protože to je samozřejmě dost squishy target, ale já tady se snažím peelovat pro toho Shaka, on jí tady dává Gunblade, zpomalení, ještě ten Chilling Smite, no a Irelia tady umírá. Co teda jsem tady nechtěl moc vidět je, že Herald otankoval spoustu damage z té turety. A pokud vy chcete toho Heralda dobře použít, tak zaprvé mějte připravenou velkou vlnu, aby ten Herald nemusel tankovat turet, protože ten Herald dává spoustu damage, ale ta tureta mu samozřejmě dost nakládá a je schopna ho velice rychle zabít. To je jedna tureta, to je druhá turet, vidíte, že nejenom, že tady máme toho Heralda, který tomu dává za nějakých 750 na jeden hit, ale máme tady i obrovskou vlnu. A hlavně nikdo z enemy týmu není schopný bránit, není nikdo připravený, takže to je takový další ukazatel. Nevyvolávejte toho Heralda v moment, kdy enemy tým je připravený bránit, protože pak ta jeho efektivita, pak ta jeho využití není až tak silná a v tom právě spočívá ta síla Heralda, že pokud vy jste schopni ho vyvolat pravý čas a vyvolat ho dobře, tak jak vidíte, my jsme na to vzali dvě turety a na třetí inhibitorové jsme vzali ještě spoustu damage. 16. minuta, Infernal Drake se spamuje na Riftu a já tady přicházím se grupovat s týmem, protože Irelia byla na top lane. Jak můžete vidět, mám tam krásně napušovanou tu vlnu, to znamená, to je fakt, se kterým enemy musí počítat a musí to nějak řešit. Irelia ještě k tomu nemá teleport, takže tohle je 5 versus 4 situace. My jsme vzali draka, já tady hned pingu na tu midlane turetu, která má už velice málo životu a samozřejmě to je velice, ale velice důležitý objektiv, který my získáme úplně zadarmo. A i když vidíte, že na killy je to vyrovnané, je to 9-9, takže nikdo nějak extrémně neumírá, tak na ty objektivy my rozhodně vyhráváme. Wukong tady se snažil jít hodně agresivně dopředu, no a tady bohužel teda Ignite od Thrashe. Já tady zase jdu pro objektivy, protože to je samozřejmě ukazatel kvalitních hráčů, že se nesnaží hantit nějaký killy, ale berou ty objektivy. Tady teda můj tým má trochu jiný názor, takže já se mu budu snažit tady pomoct. Beru tady kill na Maokaiovi, což je velice free kill, tady si ještě naflešu pro toho Nautiluse, dám mu tady stun, kvéčko, auto a tak, a Nautilus teda, tady pěkný flash, ale nakonec to Shaco zvládnul. Další drak se objevuje na Riftu, tentokrát je to Mountain Drake, no a vidíte, že my už máme Black Cleaver, máme tam tu Hydru, což je nejsilnější Power Spike u Renektona. A to je ten čas, kdy vy byste se měli grupovat s tím týmem a měli vyhledávat potyčky. Ty potyčky byste měli i iniciovat sami, provokovat je, protože to je ten moment, kdy vy chcete fightit. No a enemy team si ale tady proto jde úplně sám. Irelia se tady do mě snaží dávat nějaký autoataky, ale tohle ti má milá zlatá nevíde. Já se tady rozhodnu peelovat pro tu Vayne, protože ta Irelia, i když je pozadu, tak Vayne stále je schopna usmrtit. A bylo to dobré rozhodnutí, Vayne to tady přežívá. No a můj tým se zatím postaral o zbytek. Vidíte, že je to úplně čistý ESO. Thresh tady bere jeden kill za druhým, takže jich má, myslím si, že i víc než já. To nám ale absolutně nevadí. My tady bereme Ace pouze za Fize, což je rozhodně dobrý trade. No a já tady okamžitě vlastně jdu na tu midlane. Nechci napušovat tu turret a možná si dojít i právě pro ten inhibitor. Uvidíme, jestli tohle budeme stíhat. Bohužel teda Vayne je na bot lane, Shaco na top lane, což je teda ten 3-1-3 split push. A co se týče naturety, tak to pro nás bude asi výhodnější. Ale ten inhibitor, ten už asi nevezmem. Uvidíme, jestli enemy team to tady bude nějak bránit nakonec, jo. Ale vidíte, že Vayne tam získává spoustu solo farmy. A Thresh tohle asi nepřežije, já už mu tam teda rozhodně pomáhat nejdu, protože to by byla čistá smrt pro mě. Vezmu si tady ještě nějaký ten camp na cestu, protože samozřejmě je důležité, abyste enemy připravovali o všechny možné zdroje. Jak můžete vidět, Shaco se nechal odchytit a enemy team okamžitě reaguje pushem na midlane. Tohle ale možná trochu přehnali, no a já jsem tady v tom největším power spikeu, můžete vidět, že už je tam i ten Serax Gage, který právě teď procuje, no a tenhle ten Renekton, to je absolutní beast, můžete vidět, že i když jsem byl mezi třemi hráči, tak mě neubrali ani polovinu životů právě přes ten Starax Gage. Já tady jdu dopředu, protože Shaco jde přímo midlanem ke mně, ale on se nakonec otočil, pane bože Shaco. OK, no tak teď přijď bráko, to je trochu pozdě, Vayne si prostě farmí v pohodě na botlane a Shaco tady na to ještě chcípne, takže místo aby šel přímo tou midlanou a pomohl mě, tak bohužel mě v tom trochu nechal.
i když to furt není žádná tragédie a my se podíváme na další akci. No a jak to většinou v soloku bývá, pokud to jeden tým pokazí, tak ten druhý tým to hned zopakuje a většinou ještě dvakrát tolik. No a tady můžete vidět neskutečný overstay, Ezreal tady z toho umírá. Tady to bude další kill, který Fizz vezme na tom Wukongovi, no a Irelio, ty mě neutečeš. Já tady přicházím s dobrým teleportem a Irelka místo, aby se tady pokusila nějak utíct, tak radši to zkusí otočit. To jí ale absolutně nemá šanci vyjít, no a my si tady půjdeme, dámy a pánové, pro úplně free Barona Nashora, protože já mám dost defenzivních itemů na to, abych to tady pro tým otankoval. A jak Vayne, tak i Shaco mají poměrně solidní DPS, stejně jako Renekton, a my si tady tohle bereme bez absolutního kontestu. A jelikož je tam Infernal Drake, tak já na něho okamžitě pinguju, ať si jdeme i pro tenhle objektiv. Infernal Drakea jsme opravdu získali a s tím Baron buffem já bych chtěl ideálně split pushovat ten top lane. Můj tým se teda tady grupuje se mnou, což moc nechápu. Vayne míří někam na bot lane, což taky není úplně ideální stav, ale Fizz tady chce jít do nějakého toho diveu na tu Irelia, to bude asi úplně v pohodě, protože já ji tady zastunuju, dám jí kvěčko, jeden auto a tak, no a my bereme kill. Enemy tým teda tady stačí kolapsovat a jelikož jako teď z nějakého nepochopitelného důvodu recalluje, tak my se tady najednou dostáváme do neúplně výhodné situace, protože Fizz tady dostal neskutečně napoukováno a když ještě flashuje pryč, tak tenhle Wukong si pro něho dojde, no a já s Thrashem tady toho asi moc neudělám. Ale tady můžete vidět tu sílu Renektona na těch 3,5 itemek. Prostě ten končící mid game, kde 3 lidi se mě tady snaží zabít, ale furt se jim to nedaří. Nakonec teda ano, Shaco tady ještě naflashuje pro toho Ezreala, takže nakonec je to vlastně trade 2-3 a máme nějakou tu solo farmu pro Vayne, která možná vezme i tu turret. Našemu týmu se úplně nějak na random podařilo vzít inhibitor na mid lane a vy tady můžete vidět, že Thresh a Fizz jdou v tandemu a vytváří tady vizi, což je na solo queue dost nestandardní, ale přesně takhle se to má hrát, to znamená vytvořit tu vizi na té straně, kde vy chcete jít pushovat, kde vy chcete dělat ty playe, nastavit si ty vlny na všech ostatních linkách tak, aby se pushovali ve váš prospěch, kde na mid lane máme ten inhibitor a na bot side, jak můžete vidět, tak taky vlastně ti naši minioni pushují ty nepřátelské. Já tady vezmu nějaký camp a budu se tady snažit tlačit na top lane a můj tým nechat například na tom midu, po případě spíš by měli jít na bot lane, protože já mám ten teleport. No ale můj tým tady už proaktivně vytváří nějaký playe, bereme jeden kill na Wukongovi. Já se tady snažím zabít tu Irelia, protože to je samozřejmě champion, který může ty skvišáky zabíjet. No a Maokai už tady bude další. Sice nám umírá Vayne, ale to absolutně nevadí, protože tahle ta rybička se tady bere triple kill. Je z toho ace pro nás, no a tohle už bude, dámy a pánové, hra. Já doufám, že se vám hra líbila a že jste se naučili zase něco nového, protože tomu právě tato série How to Play slouží. Jinak rozhodně si nenechte ujít další video, kde se nejenom dozvíte spoustu novinek, ale i dostanete možnost si se mnou zahrát, takže na to se můžete těšit. Pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, odběr a komentář. No a pokud chceš podpořit tenhle channel, tak video sdílej. Za mě to bude všechno, moje jméno je Softr a zatím čau.